Tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u oltáře, tedy u výkladu, ve kterém se podíváme na to, co můžeme zaléčit ve svém životě tím, že se rozšíří náš zorný úhel pohledu na to, co se nám děje. No a k tomu použiju karty jak nahoře, tak dole. Mám jsem tady z toho urazil mikrofon. A uvidíme, jaká kartička nám tady vypadne. A zkrátka, co máme vědět, že? Doufám, že jste se měli dobře, nebo že se máte dobře. Tak, ještě mám míchat, dobře. Takže léčivý výklad pro mé odběratele, pro náhodné chodce. Tady zdravím ty, kteří na tohle video klikli náhodně. Co je potřeba pochopit? Ještě. No, dneska se chtějí projítnout holky. Cítím dneska tři karty. Takže první, druhá, třetí. Tak a jdeme na to. První karta, která nám tady vychází, je jeskyníka. Princip nahoře, ochrana přírody. Princip dole, těhotná žena suší své vlasy. Spojením nám vzniká energie housenky, která se syntetizuje a vzniká nám tady potom jeskyňka. To je hodně, hodně, řekněme, imaginativní. Ochrana přírody. Tedy chce se po nás vzhůry, abychom teď od svých problémů poodstoupili, abychom nad nimi tolik nepřemýšleli. Chodíme, že vlastně tím, že věnuju pozornost ochraně životního prostředí, tak vlastně pečuju určitým způsobem sám o sebe. Když to vezmu úplně čistě prakticky, tak vlastně se v tu chvíli odpoutám od třeba nevím, elektrosmogu, od toho, že sedím často u počítače, že jsem často zalezlý doma, nebo že jdu po ulici ve své bublině a přemýšlím si nad svými věcmi. Takhle vlastně já vystoupím z té své bubliny a začnu se rozhlížet kolem, co kde můžu uvést do souladu. Princip dole těhotná žena suší své vlasy je vlastně ještě naprostý stav takového odevzdání existenci. Já, jestli mám mít něco na starost, tak to budou mé vlasy. A to, jestli jsou suché, jestli jsou dostatečně suché, jestli... A já si to vlastně budu užívat. To není, že jestli budou dostatečně suché, já je budu sušit. Je to vlastně láskyplná pozornost svému tělu. Dobře, nemusí to být vlasy, může to být třeba to, že se natíráte krémem, nebo že si nanášíte make-up, nebo že zrovna dneska máte chuť nosit tuhle aquamarínovou řasenku, ku příkladu.
Těhotná žena suší své vlasy, není ani o tom, co ta žena dělá. Jde o to, v jakém je stavu, tedy je těhotná. Chodí mi říct, je zpomalená, ale ve smyslu té vědomé přítomnosti, že je plně tady a teď, v tom, co dělá. A v tom, co dělá, není žádný spěch, žádné tlaky, mi chodí říct, žádné tlačení na pilu. Je tam prostě pobývání na svém srdci v té činnosti, kterou dělám. Takže chce se po nás zaprvé zhůry to, abychom měli na vědomí to, co je okolo nás, co nás obklopuje. Měli bychom být v té plné meditaci, tím naplníme tu housenku. Housenka se stará o svou výživu. Housenka se později promění v motýla. Asi taky nad tím nepřemýšlí. A jeskyňka je místo, kam já zalezu. Kam já zalezu, kde se schovám, kde můžu přetransformovat do, a to nám poví druhá karta. Máme tady potrestanou pýchu. Tedy ještě netransformuji do, ale ještě v té jeskynce pobývám a v té jeskynce si dovoluji v úkrytu, to je ten princip dole, pocítit myšlenky, které mě pronásledují, které mě obklíčují. Obklíčení je princip nahoře, tedy ze zhora na nás tlačí, abychom si zpracovali na vědomé úrovni nějaké věci, tudíž do naší hlavy začnou vystupovat myšlenky, okruhy, témata, které nás pronásledují a které trestají naši pýchu. Ale ono to zní poměrně těžce, ale jsou to takové ty stavy, do kterých se dostaneme a nad něčím neustále přemýšlíme, že nás to vlastně trápí, protože jsme někde něco přecenili, někde jsme něco neudělali úplně tak čistě. A ono to vystupuje na povrch, aby to s námi mohlo pracovat. Tedy k tomu, aby se to mohlo dít, potřebuji vytvořit prostor a to je ta jeskyňka. No a jako výsledek nám tady vychází karta Schody do nebe. A Schody do nebe je kartou pro duchovnění těch těžkých myšlenek, těch těžkých pocitů. Princip nahoře je zde osamělá hvězda. A pozor, princip dole, gorilí princezna. Přičemž energie gorilí princezny je podobná energii těhotné ženy, která si suší své vlasy. Ale ta gorilí princezna je víc taková dětská. Je víc na povrchu. Co znamená, že vy můžete zjistit, že najednou nemusíte být až tak moc na tom srdci, když tam můžete být pořád, ale třeba ne v takové hloubce, a že si můžete užívat takových drobných radostí. Ta gorilí princezna se zdobí. Zdobí se korunkou, má na sobě šatičky a je jí jedno, jak vypadá. Stejně vlastně jako je jedno té těhotné ženě, jak vypadá. Ona si jenom suší své vlasy. Může být nahá, stát před zrcadlem, sušit si své vlasy a může na sebe zálibně koukat. A tady ta gorilí princezna klidně bude i rozcuchaná, protože to neumí nasadit tu korunku. Je v ní něco takového přirozeně dětského. A je to klíč. Klíč, jak se vyrovnat s tím, že jsem na určité věci sám. Chodí mi, že se tady čistí nějaké věci v partnerství, kdy já čekám, že ten druhý bude mít pro mě víc pochopení, nebo že tam bude pro mě. A tady je vidět v tomto seskupení karet, že to teď není o tom druhém partnerovi, který by mi měl dát pocit bezpečí, ale že já ten pocit bezpečí v sobě musím vlastně vytvářet. Protože já budu jak ta kuželka stát a
čekat, jestli se od někud přiřítí nějaká koule a porazí mě. A pokud se tak stane, tak potřebuji být rychle na nohách. Můžu být pomyslně jak ta kuželka na té šňůře, která se zvedá. A k tomu mi pomůže to krásné spojení nahoru, možná proto ty schody do nebe. A to spojení vzniká tím procesem, o kterém jsem tady hovořil. Tedy jsem schopný být v přítomném okamžiku plně ve svých pocitech, plně ve své skutečnosti, plně ve své činnosti, kterou dělám. Mohu vytvářet prostředí, ve kterém se cítím bezpečně, abych tam mohl zpracovávat své strachy, nepříjemné pocity, tíseň. Dávám tomu prostor a pak se vracím do určité lehkosti, třeba tím, že si řeknu. Patroni, děkuju vám pěkně za vaše příspěvky pro tento YouTube kanál. S vámi tento YouTube kanál roste, s vámi tento YouTube kanál dál pokračuje. Jsem rád, že jste zvolili mě, koho podporujete. Neberu to jako samozřejmost. A těším se, že poselství v jednotlivých videích si najdou nejenom vás, ale i mnoho dalších lidí. Děkuju.